Starobylé pilíře sázavského kláštera připomínají památnou slovanskou tradici a tajuplnou osobnost dávného světce. Ale i odvěký zápas s děsivými a nepřátelskými silami temnoty, jež člověka provází od úsvitu lidského rodu. Byl boj na nebi. Michael a jeho andělé se utkali s drakem. Drak i jeho andělé bojovali, ale nezvítězili. A nebylo již pro ně místa v nebi. A veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který sváděl celý svět, byl svržen. Vítám vás, milí diváci. Osobní zkušenost každého člověka se zlem vedla ve starobylých kulturách k tušení existence jakési temné inteligence, stělesnění ryzího zla, ale také duchovních ochránců, kteří s tímto zlem bojují. Takovým ochráncem byl archanděl Michael, ale i pozapomenutý český světec svatý Prokop Sázavský. Ten se narodil v Chotouni na Kouřimsku kolem roku 970. Vzdělání získal na pražském Vyšehradě, kde byl také vysvěcen na kněze. V době, kdy žil, bylo běžné, že kněží uzavírali sňatky, jak je tomu i dnes u kněží pravoslavných. Prokop se tedy oženil a měl syna Jimrama. Později patrně ovdověl a rozhodl se pro odříkavý život mnicha. Zpočátku působil v Břevnovském klášteře, brzy se ale uchýlil jako poustevník do úplné samoty uprostřed přírody. Nejprve obývá pustou jeskyni v Dalejském údolí u Jinonic, později se ještě více vzdaluje od Prahy a nachází útočiště v lesích při řece Sázavě. Svatý Prokop reprezentuje v tom sboru českých zemských patronů tu mnišskou složku, respektive ono vítá kontemplativa. A Prokopios, Pius, už tam cítíme to slovo zbožný. A svatý Prokop byl tedy mnichem na Sázavě. Na Sázavu za Prokopem později přicházejí další mniši a s podporou knížete Oldřicha vzniká svébytný slovanský klášter, jehož se Prokop stává opatem. Mezi českými svědci je ovšem svatý Prokop známý především jako exorcista, tedy vymítač ďábla a zlých duchů. Existence zla je nesporná. Je ale zlo osobní či nikoli? Je vždy výsledkem lidského selhání nebo působení skryté inteligentní síly? Set, Satan, Belzebub, Čort, Běs a Zmoděj. Takovými a nesčetnými jinými jmény kultury různých dob a míst označují vládce temnoty. Jsou tyto personifikace realitou nebo symbolem? Odpověď na tuto otázku se zcela míjí s měřítky a názvoslovím klasické vědy. Skeptický spisovatel Denis de Rougemont kdysi napsal: ďábel je mýtus, tedy bytost existující a aktivní. Ďábel totiž je bytost, která je daleko inteligentnější než my. Diabolos znamená tedy ten, kdo rozvrací. Otázka zla je otázkou jednak, co to je zlo, a jednak, kdo je tedy zlý. Zlo vzniká tehdy, když v realitě chybí, co by tam mělo být. Není tedy samostatným principem, ale vlastností, musí mít svého nositele. Vůdčím nositelem zla je podle biblického podání ďábel a další démonské bytosti, původně andělé, kteří se vědomě oddělili od existujícího dobra. Nositeli zla jsou ovšem i lidé, rozhodnou-li se ke zlému jednání. Co si tedy představit, čteme-li, že Prokop vymítal zlé duchy? Čím vlastně exorcismus je?
Jde o službu formou modlitby a předepsaných úkonů, jako je žehnání svěcenou vodou a křížem, jejímž cílem je očistit místa či osoby obtěžované působením zlého. V historii se jí většinou zabývali poustevníci a mniši známí dobrotou a odříkavým životem. Podle svědectví těchto mnichů, oni bojovali s konkrétními démony, kteří se skrývali za konkrétními hříchy a pokušeními. Pomáhali také lidem, kteří v konkrétních oblastech byli tímto zlem ochromeni, až do těch extrémních situací, kdy docházelo k vymítání démonů z posedlých lidí. Pročítáme-li naše středověké legendy, setkáváme se se spojením exorcismu s poustevnictvím často. Souviselo s osamělým způsobem života a intenzivními modlitbami poustevníků, které u nich mohly vyvolávat mystické stavy a nahlížení neviditelného světa. Tak tomu bylo například u vyhledávaného poustevníka a exorcisty svatého Ivana, jenž působil na Berounsku a podle legendy krotil démony, kteří se mu zjevovali v podobách zvířecích oblud. Příklady exorcismu najdeme na mnoha místech Evangelia, kde vyhání zlé duchy sám Kristus. Některé protestantské církve se přesto vůči otázce existence ďábla a zlých duchů i k možnosti exorcismu staví velmi zdrženlivě. Protestantská tradice je v nějakých představách o ďáblu dost střízlivá. Ostýchá se použít pro něj to sloveso věřit. C.S. Lewis kde si říká, že v Pána Boha máme věřit a ďábel to je věc empírie, zkušenosti. Nicméně existuje mnoho seriózních svědectví ze současné doby, jež hovoří o nevysvětlitelných, takřka hororových jevech, které exorcismy provázejí. Lze sledovat nečekané sluchové i optické projevy, například různé záblesky či zvuk připomínající řehot splašených koní a zejména psychosomatické změny, jimiž procházejí osoby, nad kterými se exorcisté modlí předepsaný rituál. Změny hlasu, ohromné množství pěny vycházející z úst, prudké projevy agrese a nevysvětlitelný nárůst fyzické síly. O takových skutečnostech vypovídají nejen exorcisté, ale i nezávislí svědkové, kteří se vymítání zúčastnili. Ve své praxi se s nimi musel setkávat i náš svatý Prokop. Je-li rituál úspěšný, dochází k osvobození od zlého, nastává uklidnění a osoby odchází z pocity duševní svobody. Někdy však musí být exorcismus i vícekrát opakován. Vstup zlého ducha do života člověka se projevuje různými způsoby. Ten nejintenzivnější a plný způsob, jakým vykonává svoji činnost v životě člověka, se nazývá posedlost, to znamená jakési zmocnění se. Projevy svázání člověka silami zla jsou navenek často podobné stavům drogové závislosti nebo příznakům duševních chorob. Objevují se však i u osob, u nichž moderní diagnostické metody psychická onemocnění a možnou závislost vyloučily. U lidí svázaných zlem se objevuje uzavřenost a apatie, ale také nezvladatelně nutkavé jednání i rychlé střídání stavů plachosti a prudké agresivity. Prokop byl zakotven v staroslověnské kultuře sahající svými kořeny do vzdálené Byzance. Jak tomu je s chápáním zlého a s praxí vymítání démonů ve východní tradici? Existují obřady v pravoslavné církvi, soubory modliteb, které v obřadu exorcismu zbavují toho postiženého jeho zotročení právě těmi démonskými silami. Hodně lidí se domnívá, že existence zla nejde dohromady s existencí dobrého Boha. Proč tedy dobrý Bůh dopouští působení zla? Důvody bývají uváděny dva. Za prvé, stvoření není tak dokonalé jako stvořitel a obsahuje možnost zániku, například u živočichů a rostlin v přírodě. A za druhé, v morální rovině, tedy v člověku, je to potřeba zachovat možnost volby, protože jinak by nebyla lidská svoboda. Lidská svoboda totiž obsahuje nutně možnost konat zlo.
A tahle možnost je v lidské svobodě zakódovaná, podobně jako je v člověku zakódovaná možnost volit. Svobodně se rozhodnout. Tahle ta schopnost svobodně se rozhodnout činí z člověka výlučnou příčinu mravně zlýho jednání. To jednání je výlučně lidské a nemůže být přičítáno stvořiteli jako první příčině všeho. S různými druhy zla se v průběhu lidského života setkáváme. Ale jak zlo pochopit? Musíme se zeptat, co to tedy není zlo. Protože zlo je opakem dobra a dobré je to, co jest. Poněvadž absolutní dobro může být, protože je absolutní bytí. A není absolutní nebytí. Prázdnota nemůže být. Díry v ementálu musí být v něčem. Existují ale lidé, kteří jsou dobrovolnými vyznavači zla, nebo alespoň vyjadřují sympatie silám temnoty a nicoty. Satanistické skupiny často přitahují patologické jedince, kteří v nich hledají legitimizaci svých sadistických sklonů. To může vést i k závažným zločinům. Většinou se však k satanismu lidé přiklánějí z neznalosti, z touhy po vzrušení či z odporu proti konformitě. To je ale nepochopení věci. Ďábel, tak jak se objevuje v mýtech i v Bibli, není sympatický rebel, je to nositel zla. Nehájí svobodu člověka, jak si jej v postavě světlonoše idealizovali dekadenti. To on je stělesněním útisku a bolesti. Ale vraťme se ke svatému Prokopu. Ve středověku i v barokním období tvořilo většinu české populace venkovské obyvatelstvo, sedláci, chalupníci, pastevci a oráči. A tajemným, podivuhodným oráčem je i svatý Prokop, zapřahající do svého pluhu čerta. Prokop měl prý u poustevny malé políčko, kde pěstoval obilí. Démon se jeho práci pokoušel bránit. Prokop jej však skrotil mocí modlitby a donutil jej, aby sám tahal pluh. Tato pověst skrývá vážné teologické sdělení, že dobro je daleko silnější než zlo. Jakoby v ní zaznívaly verše z legendárního Goethova Fausta, jimiž se démon našeptávač Mefistofeles představuje jako ona síla, která vždy chtějíc zlo, vždy dobročiní. Zlo v nás je tedy třeba zapřáhnout do pluhu dobra. Nemůže ovšem jít o vědomou spolupráci s hlavním nositelem zla, s ďáblem. Bezesporu nelze se zlem spolupracovat, spolupracovat vědomně. Je třeba ho vždycky odmítat a přímá spolupráce pro jakékoliv dobro není možná. V lidovém prostředí byla Prokopova orba s čertem také vykládána jako příčina vzniku terénního útvaru, hlubokého úvozu mezi Sázavou a Chotouní, známého jako čertova brázda. Názory odborníků na vznik brázdy se liší. Bývá pokládána za produkt lidské práce i výsledek působení přírodních sil. Někteří badatelé v této souvislosti připomínají, že se v legendách zmiňuje také Prokopova schopnost ovládat klimatické jevy. Ono to není až zas tak protismyslné, protože i Ježíš uklidňoval moře a teda a říkal, co dokážu já, dokážete také ještě více. A Prokop byl mimořádně prvokřesťanský, skutečně pravý křesťan v té nejčistší podobě, nedeformované různými odklony. Podle údajů latinské legendy Vita Major studoval svatý Prokop na Vyšehradě, kde se prý nacházelo významné středisko staroslovenské kultury. Tyto zprávy byly moderními historiky často zpochybňovány a někdy se dokonce uvažovalo o tom, že legendisty mohl být míněn spíše Vyšegrád v Uhrách. Nedávné nálezy pozůstatků rozlehlého chrámu byzantského typu na pražském Vyšehradě však původní údaj legend potvrzují. Objev té velké baziliky na Vyšehradě, která nese rysy byzantské archeologie, tak nám říká, asi to nebyl Vyšegrád, ale mohl to být opravdu Vyšehrad. A my takovýchto závad máme hodně. Objev byzantského chrámu na Vyšehradě může být důležitý nejen s ohledem na kontinuitu slovanské tradice v Čechách, ale snad také při hledání kořenů početných čertovských motivů svatoprokopských legend.
Právě na Vyšehradě se totiž po staletí traduje podivná pověst o takzvaném čertově sloupu. Vypravuje o tom, jak se čert vsadil s místním knězem, že za jedinou noc přenese na Vyšehrad sloup z římského chrámu svatého Petra. Čert sázku prohrál a vztekle proto mrštil sloupem o zem. A zbytky z něj se ve Vyšehradském parku dochovaly dodnes. Jaké poselství se v tomto příběhu skrývá? Na úpatí Vyšehradské skály se nachází lokalita zvaná Na slupy, tedy Na sloupu. V předkřesťanských časech tam přistával sloup s jakousi modlou. Pověst o zříceném sloupu tedy může být vzpomínkou na dávné vítězství křesťanského náboženství nad pohanstvím. Nedaleko Vyšehradu je ještě jedno pozoruhodné místo spojované se svatým Prokopem. Klášter Na Slovanech, řečený též Emauský. Založil ho Karel IV. S posláním uchovávat staroslovenskou tradici. A není vůbec překvapující, že i Emauský klášter má svou čertovskou historku. Podle ní se čert vloudil do kláštera v přestrojení za kuchaře, aby rušil mnišskou kázeň. Byl však jedním z řeholníků rozpoznán a zaříkáním exorcismu z kláštera vypuzen. Vyšehrad, Sázavu i Emauzi tak propojuje společná slovanská tradice, čertovské pověsti a osoba svatého Prokopa. Klášter na Sázavě byl výjimečný tím, že tam byla pěstována staroslovenština jako liturgický jazyk. Je to jakési navázání na Velkou Moravu a potažmo na to pak navázal Karel IV., když v Emauském klášteře byla také pěstována slovanská liturgie. Ostatně Emauský klášter byl také zasvěcen svatému Prokopu vedle svatého Cyrila a Metoděje a svatého Jeronýma. V Emauském klášteře také po staletí uchovávali vzácný rukopis, jehož část byla považována za Prokopovo vlastnoruční dílo. Rukopis je známý jako Remešské evangelium. Složitými cestami se totiž dostal do majetku francouzských panovníků a byl uložen ve slavné katedrále v Remeši. Posvátný text, zapsaný starobylým neznámým písmem, byl obestřen tajemnou úctou a králové Francie na něj skládali své korunovační přísahy. Jinou vzácnou památkou na svatého Prokopa je jeho obraz, který se nachází v Sázavském kostele. Ačkoliv jde o dílo vzniklé stovky let po Prokopově smrti, získal si díky své nepopiratelné působivosti proslulost jako Vera Effigies, čili obraz skutečné podoby světce. Porovnání proporcí postavy na obraze s ostatky světce, uchovávanými v chrámě všech svatých na Pražském hradě, skutečně potvrzuje, že obraz odpovídá reálné Prokopově podobě urostlého a na svou dobu vysokého muže. Tak ho ostatně líčí i legendy. V historických pramenech nebo i v paměti nebo v vzpomínkách různých lidí popsány situace, když se u tohoto obrazu modlili k Pánu Bohu napřímo svatého Prokopa na nejrůznější úmysly, takže svatý Prokop občas otevřel oči nebo nějakým způsobem pohlédl. Zprávy o zázračných obrazech jsou známy z celého světa a zdaleka ne všechny lze odbýt jako podvody či davovou psychózu. Po Prokopově smrti v půli 11. století došlo k roztržce mezi křesťanským východem a západem. Čechy se ocitly v západní sféře a staroslovenská bohoslužba svými počátky spjatá s východem začala být pro knížete Spytihněva II. Nežádoucí. Rozhodl se ze sázavského kláštera vyhnat slovanské mnichy a uvést do něho mnichy latinské v čele s německým opatem. Tehdy prý na ochranu svých duchovních synů zasáhl sám svatý Prokop. Zjevil se novému opatovi a důrazně mu hrozil svou berlou. Německý opat byl tak vyděšen, že z kláštera uprchl. Brzy poté zemřel kníže Spytihněv. Jeho nástupce, první český král Vratislav,
Povolal pak na Sázavu opět slovanské mnichy. Zjevení svatého Prokopa prý předcházelo i jeho církevní kanonizaci, kdy jej měl ve zvláštním vidění spatřit sám papež Inocenc III. Svatý Prokop je postava cyrilometodějské úcty zde v Čechách. A je to také svázáno tedy i s Karlem IV. Z Emauzy, kde Karel IV. Vidí Evropu, která nekončí tedy na hranicích Uherského království, ale vidí Evropu i spolu s Kyjevskou Rusí. Čím se dostáváme do té velké evangelizace, která patří Cyrilovi a Metodějovi, patří také i k svatému Václavovi a k dynastii Přemyslovců, no a pochopitelně i k svatému Vojtěchovi, který je tím velkým misionářem, ale můžeme také říci tvůrcem mapy Evropy z přelomu 1. a 2. tisíciletí. Počátky české státnosti a kultury jsou spojeny s křesťanstvím a zemědělským způsobem života. Symbolem této skutečnosti je motiv orajícího muže, který se objevuje v mnoha našich bájích. Oráč je zakladatelem dynastie v rodové pověsti Přemyslovců. Je to opět oráč, kdo objevuje na poli u Staré Boleslavy ukrytý medailon Panny Marie, pocházející z Byzance, který se stal paládiem, ochranným obrazem české země. A oráčem je i svatý Prokop zapřahající čerta. Slovanské označení zlého ducha, čert, souvisí se slovesem črtat ve významu řezat, rýt či vytvářet čáry. Tentýž základ slyšíme ve slově čarovat. Orba vytvářející v zemi brázdu je takovým čertáním, rozrýváním země. Čertáním je ale také pohyb pera po pergamenu. Čertami jsou znaky písma. A právě kniha je jedním z atributů, s nimiž bývá svatý Prokop zobrazován. Kniha, stejně jako atributy pluhu a skroceného čerta, symbolizuje to nejpodstatnější z odkazu, který svatý Prokop zanechal svým následovníkům. Křesťanskou zvěst, rodný jazyk a usedlý způsob života, který je podmíněný skrocením démonů v nás samých. Opatrujte se, milí diváci. Další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.